Dear colleagues, thank you at first for the invitation, and yes, nice to meet you first time, or nice to meet you again. And I think the wish was to me to speak about projects in Germany, but hopefully you will see that the difference is not too big. I think we are also have very similar problems and questions in Germany. Dobré odpoledne vám všem. Rád bych v první řadě poděkoval za pozvání na tuto konferenci. Rád vás všechny poznávám, vidím. A byl jsem požádán, abych pohovořil o projektech v Německu, ale až se na ně teď podíváme, tak uvidíte, že to není zas až tak velký rozdíl oproti České republice. Řešíme řadu podobných problémů i otázek. But one point is really different. We have not this long tradition like in Czech Republic with the construction of the city architect you have here. And I think in Czech Republic that's very helpful, especially for the small cities, have not the big stuff for organizing the planning and the architecture projects. Jedna věc je ovšem odlišná a to, že my zase nemáme až tak dlouhou tradici úřadu městského architekta. V České republice je to něco, co je velmi přínosné i pro třeba malá města. But there's another tool in Germany. It's about or should be or was installed to support the funding of the city revitalization projects and also to support the quality of these projects. A v Německu máme takový nástroj pro financování, ať už tedy různých revitalizačních projektů a zároveň také pro zajišťování kvality těchto projektů. And the idea is, you see this in the scheme here, that the cities want to have the funds, should have at first a general concept for the city, and then from this, step by step, they can go into the projects and can get some money for the projects. A tady vlastně ta myšlenka, na které to všechno založeno, je, že tedy města by měly mít k dispozici takový určitý koncept, politiku a vlastně z ní potom vycházejí veškeré projekty, které jsou financovány. And the funding or the costs of the projects are in 3/3. 1/3 is spent by the federal government, the second third is spent by the state level, and the third has to be spent by the city itself or by the town. Co se týče financování těchto projektů, tak to můžeme rozdělit do 3/3. 1/3 hradí federální vláda, ta druhá třetina je na úrovni jednotlivých tedy těch vlastně tedy států, nebo tedy vlastně těchto jednotek a potom tu třetí hradí město takové. And since the last 50 years, I think so long is running this program, a lot of, especially also small cities, get some money from this. It's a very, very big and very, very important program in Germany. A tenhle projekt, ze kterých těží i řada malých měst, už běží nějakých tedy 30 let. So, and that's enough theory for today. Now I will go in some projects to show some results of this program, and in this project also I was involved as a landscape architect. And the first is in Erfurt
an area is the surrounding of the Kremer Brücke, which is also UNESCO heritage place. Ale toliko tedy teorie pro dnešní den. Podívejme se spíše na výsledky, na aplikaci do praxe. Na některých těch projektech jsem se také podílel jakožto krajinářský architekt. První ukázka je z města Erfurt. Jedná se o most Kremerbrücke, který je pod patronátem UNESCO. And you see here the situation is in the city center, in the historical center, and is defined by some streams are going through the center and also the islands between. It's a very interesting part of the city. Is maybe between landscape and urban character. Když se podíváte tady na tu situaci, na ten pohled, tak byť se jedná o samotné centrum města, tak je to velmi zajímavé, protože vlastně tady protékají jak vodní toky, tady i hodně zeleně, takže je to tak na pomezí něco mezi krajinou a vlastně tady už zastavěnou oblastí. So we developed the design based on this situation. It was a competition and we were glad to win the competition, and the idea of the concept was to work with this streaming space and to take the islands as a topic. A my jsme tedy, když se podíváte na vlastně ten samotný návrh, tak konala se tedy architektonická soutěž, my jsme ji vyhráli a jako takové nosné téma jsme si vzali právě tedy ty vodní toky a ostrůvky. On the left plan you see this green islands are also the topic in the urban space, and on the right side you see some sections how to come to the water. It was one big question, and the second question was how to work with existing trees. A tady vidíte, že vlastně ty zelené ostrůvky se nám potom ještě promítají, objevují i v tom už samotném městském prostoru a pak také bylo klíčové zajistit vlastně tedy propojení s tím vodním prvkem takže takto jsme k tomu přistoupili. And this is the result. So you see the idea to bring this character of the islands in the square, or form a square from these islands. And the islands are mostly also including the existing vegetation, the existing trees, because it is quite hard in Germany to cut only one tree for a new project. So we have to save all the trees. Tady už vidíte ten výsledek. My jsme vlastně udělali takové ostrůvky i na samotném náměstí. Dalším úkolem, vlastně, který jsme řešili v tom projektu, v tom návrhu, bylo, jak zakomponovat do toho všeho už tady vzrostlé stromy. Takže tady vidíte, jak jsme si s tím poradili, protože v Německu je velmi složité porazit byť i jeden jediný strom pro nějakou výstavbu. But the result was that the islands are quite green islands now, and it's very dense, the vegetation there, and they are now quite nice places for the people are coming. Ten výsledek je takový, že ty ostrůvky, které vznikly, jsou takové oázy zeleně, je tam vlastně tedy poměrně hustá vegetace a je to velmi pěkné místo pro lidi. And it was not only about the islands. The second big part is the access to the water. I think that's quite important in our times, how to
bring the water which is cooling in the summer, in the hot summer, how to bring the water to the people or how to bring the people to the water. And the idea here was to transform the slope of the stream in some stairs, and you see that the stairs have some seating level, and it's a quite open situation. Ale kromě těch ostrůvků se muselo také vyřešit to, jak bude vlastně vypadat ten přístup k té samotné vodě, protože voda je v současnosti považována za velmi důležitý prvek, zajišťuje možnost ochlazení v horkých letních dnech, a takže vlastně naším úkolem bylo nějakým způsobem transformovat ten původně svažitý břeh do těch schodů, na kterých, jak vidíte, se dá velmi hezky sedět. And you see that the people in Erfurt love to sit in pairs on streams, so it's very interesting for me. A jak vidíte, tak místní obyvatelé z Erfurtu velmi rádi u té vody sedí ve dvojicích. It was not the planning idea. Ale to už jsme v tom architektonickém návrhu neplánovali. Yes, and you see that's, I don't know the word in English, so it's a very very shallow. Yeah, it's a shallow in the stream. So because it was the old crossing of the stream, the creek, and the people can go through to the island, and that's quite interesting waterscape or water landscape in the city. A tady, jak vidno, je tam také zajímavé to, že je ta voda velmi mělká. Původně to byl brod, takže takhle je možné se dostat i na ten ostrov jako takový. Another project on the river is in Riesa. It's near or the waterfront, not the waterfront, but the area along the river Elbe. Další projekt, který bych rád představil, je z Riesy, a to nábřeží, nebo ne tak úplně, ale vlastně tedy spíše ta oblast podél Labe. And you see here in this area, it's a very large area of a steel factory. Tady tahle oblast je velká ocelárna. And the idea was in the competition to develop a concept which is connecting the river better with the city and with the landscape in the hinterland. A v té architektonické soutěži šlo to přijít s takovým návrhem, který propojí vodu s městem a zároveň s tou okolní krajinou. And then we created a long green strip along the water, and here was to bring some benches on the slope and to cut some trees and bushes to see the stream, but also this was a bit difficult then later. My jsme tedy přišli s návrhem takového dlouhého pásu zeleně, do kterého by byly zakomponované lavičky. Chtěli jsme také porazit některé stromy a keře, aby tam byla možnost průhledu, ale to se ukázalo být poměrně složité. So that's the result, to bring the benches in an area. It's not really urban. It's a bit nature-like or close to the nature between urban area and nature. So, and you see that the benches are some architecture element, but all the other surroundings are not really, let's say, designed. The green is just growing.
Tady vidíte výsledek, takže jsou tam sice ty lavičky, ale jinak to nemá vlastně takový městský charakter, je to spíše takové hodně přírodní či blízké přírodě, taková spojnice mezi tím městem a krajinou, takže sice ty lavičky jsou architektonickým prvkem, ale jinak ta vegetace si tam vlastně žije svým životem. So it was a big area and the money was not big for this, and that's why we had only this some small points or elements brought there to have some points where the people can rest, because it was a bike is a very important bike route also. Jednalo se o velmi rozsáhlou oblast, ale rozpočet na ní byl omezený, takže proto jsme přišli tedy s tím konceptem pouze několika prvků, které tam byly zakomponované, aby si mohli lidé, včetně cyklistů, protože se jedná o velmi oblíbenou cyklostezku, odpočinout poblíž té vody. And there were very long discussions with the Nature Protection Department, and our first idea was to open really, like you saw in the sketch, really wide the slope, but it was not possible because of the protected biotop. And finally we were allowed to cut some windows, but I think at the end it was not a bad solution. It is a bit more hidden place, and the windows are maybe more interesting than to have all the area open. Vedli jsme dlouhé diskuze s vlastně příslušným orgánem na ochranu přírody, protože vlastně tam v té oblasti je chráněný biotop, takže nepodařilo se nám třeba vykácet více těch stromů, aby se umožnily průhledy, ale nakonec vlastně tam vznikly jenom takové menší průhledy, taková okna, a ten výsledek je vlastně velmi pozitivní, možná lepší, než kdyby se kácelo více, že je ta oblast taková hezky skrytá. But that's very typical for current projects in Germany. I think that the ecological quality of the existing place, it's more and more important, and the question that we have to design and to renew the whole area is less and less important. So we go more and more in the direction to keep existing biotopes and habitats and structures, and to bring the new design quite sensitive in it, or only in some points in it, because we have to respect more and more this the qualities of the existing ecology or ecological structures. Tohle je také typický rys současných projektů v Německu, že vlastně se za velmi důležitý prvek požaduje zachování té ekologické kvality prostředí. To znamená, je tady velká tendence zachovat maximum těch biotopů a vlastně různých stanovišť, a potom ty projekty samotné tedy citlivě zakomponovávat s respektem k zachování tedy kvality životního prostředí. But this element was not so disturbing the biotop. And you remember we have there two topics in the place. One is the river and one is the steel. And from these topics, from this character, we developed the design. So we don't need other ideas. The ideas for the concept are already existing in the place.
Tohle řešení ten stávající biotop nikterak nenarušilo. Už jsem se zmiňoval o té řece jako o významném prvku, tak zároveň tam je také ta ocelárna, takže vlastně nemuseli jsme pro nápad chodit vůbec daleko, ale vlastně čerpali jsme tedy přímo z té lokality. So the second was the steel, and because it was not so easy to cut the trees, we had to go higher to see the landscape or to look out from the area, and from the material of the steel we created a viewpoint or bellevue. Už jsem tedy zmiňoval tu ocelárnu, ocel jako prvek, protože nám nepovolili vykácet moc stromů, tak proto, abychom mohli zakomponovat nějakou vyhlídku do okolní krajiny, tak jsme naopak tedy výše museli jít my. Takže tohle byla vyhlídka, na kterou jsme použili ocel jako materiál. It's also an interesting point or interesting element for a bike stop, because if you are biking, you are going all the way horizontal, and in this element you can go some steps also in the vertical, what is with the bike a bit complicated. A tohle je zajímavé i pro ty cyklisty, protože ti se pohybují po té horizontále, ale tady jim to umožní vlastně jít teď trošku nahoru a rozhlédnout se do okolí. Yeah, and the third project is in Dresden. Is not really a small town, maybe not so typical for the revitalization programs, but it's also interesting topic, because it is about the question how to bring the green or the trees in the cities are defined by historical structures, by Baroque structures, or by the buildings, and or by the history also, and we have more and more this wishes and ideas of the citizen and the people to bring also green elements in protected historical areas, what is not so easy. A tady máme Drážďany, což už není úplně malé město a ani není moc typické pro ty revitalizační projekty, ale také zase zajímavé z jiného úhlu pohledu. Konkrétně je otázkou, jak přinést zeleň do města, které má celou řadu barokních, jiných historických budov. Takže vlastně ti obyvatelé si přejí zeleň, ale zároveň je nutné tedy respektovat tu historickou výstavbu. And this situation in Dresden is maybe you know the Neumarkt, with these historical structures, and it was before part of the old city wall, this place here, and after this there were a building in the Renaissance time, and the name is Gewandhaus. It was a building for trading or selling the fabrics. Gewand means fabric or clothes, and it was the warehouse and the selling warehouse and shop for the to selling for the foreign tradesmen are selling their fabrics from all over Europe. A pravděpodobně Drážďany znáte, takže tohle je vlastně oblast Neumarktu a těch městských hradeb, až tady vlastně k té renesanční budově, která je nazývána Gewandhaus. Je to místo, kde se v minulosti obchodovalo s látkami, kde i vlastně kupci ze zahraničí nabízeli různé látky.
And 300 years ago, the king destroyed the building because in this time they made the market bigger. They made some urban transformation, so they destroyed the building, and for 300 years there was not a building on the place. Ovšem před 300 lety král rozhodl ten prostor toho tržiště rozšířit, takže ta budova musela tomuto ustoupit a vlastně žádná jiná na tom místě nestála. And then I think 10 years ago it was a big discussion in the city to bring a building back on this place, and they did a competition, and the result was so hard discussed that finally the city decided to bring not the building on the place, but to bring green in this place. Před 10 lety se začalo diskutovat o tom, jestli by nestálo za to nějakou vlastně dát novou výstavbu nějaké budovy na to místo toho původního Gewandhausu. Byla vypsána soutěž a ve finále se rozhodlo, že tedy nebude se jednat o novou budovu, ale naopak o zeleň. And then the city asked us to do the design, and the idea was to bring a green building instead of the historical building, and the wished building a green building in this place, so the green Gewandhaus. A když jsme byli osloveni my, tak my jsme tedy přišli s konceptem takové vlastně tedy kombinace té zeleně a výstavby, takže vlastně takové zelené budovy nebo zeleného nového Gewandhausu. And we did a lot of workshops there and a lot of variants how to do this. And one other goal was to have not a commercial place for the restaurants and the cafes, but to keep the area open for everybody. What is not so easy in this historical place, because you have all around the church, you have the cafes and the restaurants. But it was the goal of the city, following the wishes of the citizens, to keep it open for the public. Realizovali jsme celou řadu workshopů, zabývali jsme se různými variantními návrhy a ve finále bylo rozhodnuto, že vlastně v těch prostorách nebude komerční žádné využití, že vlastně tedy, když v okolí je tedy jsou různé restaurace a kavárny, tak my jsme naopak tedy chtěli, aby tohle bylo prostranství pro všechny, což vlastně nebylo tedy úplně snadné dosáhnout, ale respektovali jsme přání obyvatel města, že tedy chtěli zeleň. And one part of the design was also to cut the trees, to let the trees not growing all over this historical buildings, but to cut the trees. And in the discussion about this, there were some problems because the city has not the money to cut so big trees all the time. And then, because of this, the city parliament decided to include a budget for the maintenance for the next 10 years to cut the trees. So the budget for the maintenance was included in the investment, what is also not so common in Germany. A také se hodně diskutovalo o možnosti porazit stromy, aby vlastně tedy byl výhled na ty historické budovy, ale objevila se tam řada problémů, mimo jiné město nemělo dostatek finančních prostředků na to, aby vlastně ty stromy mohly být pokáceny a ve finále se do rozpočtu zakomponoval
prvek finanční na údržbu těchto stromů po dobu následujících 10 let, což nebývá běžné v takovýchto projektech. So finally we created a very transparent space, and the green which we had in the task was on top, and on the ground the square is going through, so the surface is going through. But if you look in detail, the surface here is not exactly the surface like on the marketplace. We have here created a special surface, what is a stonen fabric. A tady vidíte, jak ve finále vypadal náš návrh. Rozhodli jsme se vytvořit takový velmi transparentní prostor, kdy vlastně tam nahoře jsou ty koruny stromů, ta zeleň a zároveň je možné pod nimi projít, ale neprocházíte vlastně, co se týče toho povrchu, po něčem, co by bylo stejné jako zbytek toho prostranství, ale je to, dalo by se říci, taková kamenná látka. To jsme vlastně chtěli vytvořit, jakoby látku z kamenu. So you see here we have Italian lace and Turkish kilims and some English herringbone fabrics. So we created, because it was the place for the fabrics, we created the fabrics from stone. Takže takhle my jsme z kamene vytvářeli různé vzory napodobující třeba italskou krajku nebo i třeba jiné turecké či anglické vzory, abychom připomněli to, že se tam v minulosti obchodovalo. And finally, that is the last aspect, is it more and more important to bring the water also in the city as some kind of drinking fountains, because I saw this in a lot of projects, that the people are living in the cities wish more and more this drinking facilities, because one is the cooling in the summer and the other is to have free of the possibility to drink water free of charge, what is also very important if you have only the commercial areas. And in this case, we did not only the drinking fountain, we combined this also with some small playing elements for the kids to have there some a bit the possibility to play with the water, so that we have not only the one function, but also another function. A poslední aspekt, který bych rád představil, je další častá tendence a tím je tedy vlastně nějakým způsobem přinést pro obyvatele vodu ve formě pítek. To se objevuje v celé řadě projektů. Obyvatelé měst přesně po tomhle volají, to si přejí, protože ta pítka dávají možnost nejen chladit se v létě, ale mít možnost se také zdarma někde napít v oblastech, které vlastně často jsou velmi komerční. Takže vlastně tady se jednalo nejen o samotné pítko, ale rovněž jsme také zakomponovali do toho všeho i herní prvky pro děti, takže vlastně je tam možnost pro děti si i pohrát s vodou, takže to plní i dodatečné funkce. So thank you very much for now. Maybe later we can also discuss some questions if you have. Thank you. Děkuji za pozornost a později, pokud byste měli nějaké dotazy, rád je zodpovím.